Co všechno v dnešním díle uvidíte? Desert, archipelago. Jsme si měli uspavnout tady ten biom. To je bude drsný. Víte? Já říkám, to bude drsný. Tady to úplně zeď sandstoneová hustý. Vesnice! Z čeho to je? Co to je? Nevím. Bazalt bricks a cobalt bazalt. Tak čau, tady Darek a Michal, vítám vás u 5. dílu z mojí série Goro průzkumník a vůbec, jak byste, jestli se poznali, tak jsem tam, kde jsem minule skončil s těmi lagy a dneska už by to se mělo být v pohodě, tady to je první díl, kde mám novou ramku, takže vidíte, že jsem to nastavil stejně jako klasický Minecraftu tady ten Forge, takže tady jsem se nastavil, že maximálně 8 giga a minimálně nějaký 4 jsem tam myslím dál, takže to mělo už je teďka v pohodě, vypadá to, že to pojede dobře a jak vidíte, tak jsme tady, kde jsme minule skončili, tenhle biom se jmenuje Pine Forest, tam vzadu je možná nějaká tajga. Tak jo, čili já se zase můžu pustit stopky, dneska máme, dneska je čtvrtek, 9. června, je hodina, teďka jedna hodina odpoledne, 13.05, tak stopky běží a já se teďka jsem byl pravdě moc jistý, já myslím, že jsem přišel tamhle z toho moře, to uvidíme jaká podle souřadic. A nebo jsem přišel z druhé strany, protože jich nám klesá. Obojí nám klesá, čili jsme přišli tady z toho, takže půjdeme teďka třeba tamhle. Tak, vypadá to, že by to snad mělo je trošku víc teďka v pohodě. Uvidíme, no. Takže tady už se nám něco načítá, co je tady to zabájou. Aha, Fear Forest, tak to není tajka, to je Fear Forest, tady to. Jasně, a Fear je, pokud se nepletu, tak to je Fear jedle. Že tady to měl být jedle všechno. Tak jo, má to pěkně, ty jo. Tady to. Jak musím říct, zatím to dá fakt jde celkem dobře, no. Teďka takhle se máme malinko lagy, ale. Limestone, to je vápenec, pokud se nemýlím. Ale tu ne. Limestone by měl být vápenec. Tak jo. Vesnice? A jo. Je. Teďka hra je ta nostalgická, to mám přijom tady podle tohle naplno, tak já jsem malinko zase ještě v reproduktorech. A už to slyší. No jo, tak že najmeme nějakou vesnici, ale kovárnu tu nemají. Bohužel, ale tak si ji vyskrýnujeme takhle. Tady hnedka další vesnice a tady celá z cobblestoneu. Ty kráso. Má tady ta v tom kopci. Ty jo, jak tady dostat ten strom, ne? Tak to je dobrý ten strom, počkejte. Ten strom je dobrý. Ale já tady mají kovárnu, čili já se tady takhle nechám vzadu ještě malinko načíst. A vyskrýnu si tady takhle z tohohle úhlu, tady mám takhle hezky vidět i ten strom, jak v tom roste. Tak. No a tady to vypadá hodně hustě, já nemůžu si tady načíst, nemám tady vlastně Optifine, takže. No ale 30 FPS, to jsem ani minule neměl. Minulým díle, to je celá skopa z toho vesnice. No, no jako. Vaši, vaši, ty jo. Co zase tady to zabájám? Kar. Co je kar? Nebo nějaký mokřady možná? Ne přímo bažina, ale možná nějaký mokřady. Klesají ty souřadnice, to ne, to se blíže spavu, tam nic nemusí být. A tu je zimní biom, pokud se nepletu tady to, že je sníh i dole, takže Kaš snow vyplantal, jasně.
Co to je to za strom? To je jaký ta fir? Nebo co to je? To je, ano, fir. Jak vypadá, že vám se to vlastně pamatuju. Trošku jako, jako Dark Oak. Víš, možná o malinko mavší. Ne, ten si chci nechat, tohle zrušit. Ale to pak tu máme další tady ty pěkný stromy. My se jmenuje jak tohleto. Tohle je Pine Forest Archipelago. A malinko zaslabím zase tu hudbu už. Tak. Ježiš, jak to tady roste. Jú, krásu. Tam se dobře utestat tady to, wow. Počkejte, tak to si udělám tohle screen, že tohle vypadá fakt monstrózně. No i takhle klidně můžu. Tak myslím, že tady to bude možná náhledá, že tohle to fakt vypadá hustě, tady ta hora. Ty kráso, do jaký vejšky, ukáž? Tady jsem ve 126. A kolik je dole voda? A voda je na nějaký... 60, no tak 60 bloků. Pustí, hele, tady dokonce v tom je kol, když teda jako drápa, co jsem pro něj stíhl, z tohohle, no tak pro trošku uhlí, to bych ho tady spíš nechal. A jak jsou ty stromy zasněžený, tyjo. Co je tady to za stromy, to je taky ta fir, nebo? Ne, to je pine, to je ta zborovice, jak to vypadá, pine, to je úplně stejný, ne? Ne, to je tmavý takový. To je ještě tmavší než to, fir. Zvláštní. Moc zvláštní. Prase. Schodíme prase dolů? Co je na to? Schodíme dolů? Samozřejmě jsem věděl, že je pod ní voda, čili se mu nemá nic stát. Teda pokud se to vůbec neutopí. Ale ne, už je na vzduchu. A je též uhlí v tom kopci. Musím říct, že tady ty bílý bloky vypadají celkem pěkně, tyjo. Tady třeba vesnice není. To tady ta zátoka. V tý se zabydle, tady rozšíří ty dva ostrůvky spojí a tam si postaví barák. Wow. By bylo drsný. Tohle by bylo hodně drsný, ty krása. To je docela mě láká tady to nainstalovat na server. S nikým tady začít další multiplayer sérii, už asi šestou. Tady na tom začít hrát survival, tady na ten mod. Co je tady toto, má takovou divnou barvu. Fence. Nevím, co to je. Ten strom jeden, ten je dobrý. Ale klasický les, ne? Ne, to nebude klasický les. Woodlands, no nic říkám. To není klasický forest. A tady to, ty na tom by se bydlo dobře, tady na tom, to je rovný. Low hills. To už spíš dává něco jako... Planiny nebo něco podobného, rozumě ne low hill. Jo, tohle už třeba jo, ale tamto bylo úplně rovný. Koně tady jsou, vostové tady jsou, kde se koukám, to spawnuje hodně. Tady na tom biomu. No ty, ale jde to krásně, ty teďka, když si to vezmu. To je nádherně. Ještě jako se mi to moc tady načítá kolem mě, ale... Načítá se jen takový proužek, ale i tak. Je to tam malinko sekáče, chuku, dobré, se to zlo ceklo. Co je tohle? Jak se tady úplně taková tyč, ne? Nahoru, co to je? Low Hills? Boreal Forest, aha. Tady to víme, už to je takový šedivý dřevo. Tak už to tady všechno známe, jo. Už teďka jenom narážíme na to, co kde je. Než bychom naráželi na něco novýho. Je, ona hraje zase ta hudba. No paráda. Musím říct, že tady to vypadá pěkně. To vypadá hodně pěkně. Počkejte. Tak, tohle by mělo stačit. Ústý. Tohle bude nahleďák. A klidně i takhle. Tělo to je jedno, tak. Lake. A tady další. To je jenom ten samej, to je jenom ten samej. Čili se zase odmlčím a... Užijte si pro mě nostalgickou hudbu. Tohle to vypadá dobře ještě s tou mlhou.
Sopka. Ale s obsidiánem. No, tak to je dobrý. Sopka s obsidiánem. Takže se to někdo obsidián, tak se jedete takovou sopku a je to obsidián, ne? Ano. A tady si ho můžete natěžit, kolik chcete. Jo, bacha. Na tuhle červenou tekutinu, žluto červenou, oranžovou. Co je tady to? Mangroves. Mangrovníky? Ty jsme ještě snad neviděli tady ty, tenhle biom. Ne, to jsme ještě vážně neviděli. Takový bio šedivý. Ah. Je zajímavé, jestli to má sapling. Máš sapling? Mangrovník. Great Oak, to se chci pát, co vypadá, jak vypadá. To je popular. Ale tady mám krovník, ano. Ne, tady. Zase jak vypadá ty stromy tyhle ty. Takže nejprve mám krovník zkusíme, ještě ona si musí jít do své vodě, takže... Nápad. Juuu, vodička teče. Kor? Malej. Aha. Pěkný. A tenhle? Se ho zasadíme tady. Další tyhle ty stromy, paráda. A chtěl se někam se na to pomezit, tamhle. Máme to je velký prostor, tady by se to mohlo vyrůst. Ukáž? Já vím, co mám očekávat. Aha. Ty krásu, tady je velký. Tady je hodně velký. A tady to je zase ten? Silver Pine, ne, Boreal Plantau. Ej, ty krásno to za to laguje, a ty stromy jsou pěkně vysoký, ty skoro až k mrakům sahaj. Skoro až k mrakům. A moje houba, co dostane normálně na stromě, se chci podívat. On má jen červená houba, dostane na stromě, to by asi choroš, zničit. Šup. A je to. Máme další. Co je tady? Tady bude moře? Když jsem tady načítal čanky. Tam je poušť asi. Ne, to nebude poušť. To není poušť. Já musím říct, že to vypadá hodně dobře. Jsem přijel takhle po té moři. A tady to uvidí před sebou. Wow. Tady bylo dobrý. Tady bylo hodně dobrý tady to. Ale to bych chtěl ještě načíst jenom. Kaž? Dobrý, načteme. Jsem to chtěl jenom tak načíst. No, a 3 giga RAM jsou high. Díky, když tady takhle tak koukám a on to ještě tady stoupá, že... 1200, 300... 400 za chvilku, no už tam je. Já tady je Squidu, co tady to? To taky je podle mě nebude klasický forest tady to. Že to byl Birch Forest? Birch Forest, ale první nový první klasický biom. Ale není rozhodně na klasický trávě. Co to je tady? To tady nějaký ten, něco na A, už si tady pamatuju, jak se to jmenoval. Alphysaur, jasně. Já říkal jsem, že vím, že to je něco na A. To je strom jeden na tom ostrůvku, tak ten je dobrý. To je dobrý, no. Tak, pokračujeme, uvidíme, co nás čeká tady za oceánem. No, už se tam nic, já mám to bylo nečtený. Ocean. Ani to není Deep Ocean, až se mi, že má nějaký hrozně rovný dno tady v tom. Tak v těch místech, ale já nemám ten Optifine, takže nevidím. Leda? Leda, kde je?
Tady Night Vision. Aha, dobré. A rovnou potom i mlíko. Tak, pojď. Hodí nad sebe. Ano, teď uvidíme. Ježišmarja, já chci vidět modře, já jsem si dal Night Vision, ne Blue Vision. Tady něco je? A, asi ne. Proto jsem si vzal tam mlíko. Tak. A tohle se taky rovno zbavíme, dáme to, tam je klasický les asi. Tam to jak vypadá, ukáž. Ano, takhle zatím pojď, co to je. A to je klasický les tohle. No, forest. Ale já nejdu se v něm tady ty stromy. Další hudba nám začíná hrát. Co zastáváme to? To je zvuk. O, takový úplně do té špičky, tak to je dobrý tady to. Dáme to hnedka vedle. To už můžu zaslabit malinko. O, těch zpěvů tam. A tam je, no, musím ti říct, že tady je jenom jeden. Tak, takže dál dohodíme. A uvidíme. Uvidíme, kam doletíme, no. Jako zatím, tyjo. No, já nevím, na nějakých sourodnicích byl vlastně tenkrát spawn. Mohl by si nějak kolem nuly, začal nějakých přes 30 000 bloků jsme zase dostali od spawnu. Každá Michal, bože, to živno, jak malý pod tou vodou. Mě tam má něco vidět. Ježiš, těch squidů najednou. No. Deep Ocean. Tolik tady je, tady v těch místech tý krásu. Ale jak furt nic, nic a najednou miliarda squidů. Co je tady to, tady něco je. A to byl asi jenom ostrov s jedním stromem, ukáž, no jasně. Ostrov s jedním stromem, Plains, Survival Island. Tady je to. Spíš dáme to. A máme něco dalšího, protože to dáma. Pak jenom ostrov, jak to tak vypadá, ukáž. Jasně, jenom ostruve. No tak. 20, 30 fps, což je nádhera. Stejně já renderuju video na 30 fps, takže... Tady nic je. Ale tady taky jenom tady není nic. Tady jenom takový, jenom že se to prostě zvedá z toho moře. Zase jednou miliarda squidů, či já chvilku počkám. Co to načte pořádně kolem mě? Čanky. Všechny. Tak a letíme dál. Tak, takže pokračujeme a uvidíme, co nás čeká. No, bude to docela zajímavý, si myslím dneska. Máme tady furt jenom moře. 17 minut natočíno a máme jenom moře. Lidi, já mám jenom moře. A rozhodně si myslím, že asi... Nevím. Zase miliarda squidů tady je. Prosím už pevninu. Jež, děkuju. Toto jedeme sabájom. Clay Hill, sádlu Clay Hill, staníme sabájom. No, sandstone a hardened clay, či jak se jmenuje, co dáme to šedivý. Tady je to clay. To by, ne, to není clay. Je to clay, ale trošku jiný. No, to jo, ne, jestli tady to může třeba spavnout vesnice, co je to zajímavé. Krávy se tady normálně spavnují, jo, jo. Co tady žerou? Tady nemají co žrát. Písek akorát tak můžou křupat mezi zubama. Co dáme to? Tady to, co to je? A tohle známe, tohle. Šš. To je... Cobblestone, what the fuck?
Tady je to druhý? To je co? Hardened Sunstone. No ježišmarja. A zase si zase dáme timeset. Ne, no tady to taky pámrtě. A takhle. Jo, takhle. A určitě ještě takhle, no. Tady výstupky vypadají dobře, ale já si dám zase time setup. Ty jaký screenů už zase dneska. Hustý, no. No ty já přemýšlím, jak to. Ne, zase moře. Jo. Proč je furt všude moře? A to ještě ani seklo, já se zatím napiju, on se to aspoň trošku načte. A něco vedle mě, hora nějaká, co je to oranžový, tam se kázali ten podívat. Tak jo. Dobré. A jim se pracuje tamhle to, tamhle potom taky něco ještě, ale když chci vědět, co je tady to oranžový za blok. Padá to trošku jako nevím co. Kaž, to si zač? Oxysol. Ježiš, má názvu názvu. Tady je taky sandstone, fakt, že jo? Ty tady by si pedrou, že jo, ty krásno, takovýhle bionite. Sandstone kanion, ty krásno, mě zajímá, jak je to hluboký jen sandstone. Je tady velká vrstva. Co je tady? Marble. Hele, to je vapr, to je ten mramor. Co je taky tu? Uhlí. Hodně uhlí teda, ale ty to vypadá dobře tady ten. Kontrast, jo, to bývá černý. Vypadá dobře. Jsem s tím, no tady jako moc velká vrstva není, já to co dělám, ať tam něco nespadlo. Nějaká slepice. Tak, dobré. Ale jako... obtěží tady tu hodu okolo, a na byl ani jeden sandstone, tak si myslím, že máte hodně okolo v zásobu sandstone. A tam je to je klasická poušť. To bude klasická poušť, tady to. Hodně hornatá poušť to dále. Desert archipelago, what the fuck? Myslíte na to samý co já? Hodně to spadlo, tak jsou ještě. A? Tak. Hodně to spadlo. Ale ještě něco tu zůstalo dokonce. Hej, tady to prostě nemůže spadnout najednou taky. Tohle. Oh my god. Proč to on to nemohlo spadnout? Tak to už je po třetí dneska, no jako ne, že bych si stěžoval, ale spíš mě to překvapuje. Spíš mě to překvapuje. Jinak jak včera vyšla Minecraft 1.10, tyjo. 1.10, asi po třech týdnech, co vyšel první snapshot, vyšla plný release, 1.10. Což teda jako... Co rychlý to bylo, tyjo. Nejrychlejší update, jo. Nebo co trvá nejméně času od toho, od prvního snapshotu po ten release. No, včera 8.6. vyšel. 1.10. Xerith Shrubland. To je sandstone.
Tak já jsem počkal schválně, až ta hudba dohraje a za prvý, našli jsme nějaký divný biom, Wasteland se jmenuje, za druhý, je tady vesnice z nějakého ne moc pro pěknýho dřeva, nějaký, jak se to jmenuje, Deadwood. A za třetí tam je zase poušť a za čtvrtý já se dím, že jim tady tam něco roste. Ale kovář měl celkem dobrý loot, nějaký zlato tam měl, jabka a ještě něco. A měl celkem dobrý obchod za Emerald Chain Helmu. No, tak jo. A to je Sahara. Sahara, není to ta největší poušť na zemi? Sahara. A jako je to poušť, ale teďka si myslím, jestli, že má, určitě má nějaký prvenství, já nevím teďka, jestli to je nejstarší, myslím, ne nejstarší, největší poušť na zemi, nevím teďka právě. Ale že je to poušť, že má nějaký prvenství, ale jaký přesně? Myslím, že je to největší poušť prostě, a je poušť. Co to je? Mesa. Já našel mesa biom. Normálně. Nebo to není mesa biom, to je mesa biom. Mesa, fakt že jo? Mesa. Klasický mesa biom. Vidím, že tady ten strom takhle roste stromy. Hele, hnědej. A jo, tady hodně. Mesa biom. Další klasický biom. Pamatuju, že jsem ho viděl poprvé naživo. Když už šel Minecraft 1.7.2. Co to je, ten iron? Jo. Tak to je barem to lidi. Aha, nic no. Pojď, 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 jo, předehnal jsem vodu. Vápenec. No ne, vápenec, sakra, bramor. Kecám už. No je, sakra, se letíme dál, no, tady to není moc velký mesa biom. Tamhle je konec, tamhle je konec, no tamhle není konec, tam možná ještě pokračuje, ne? Nebo to je jenom nějaký ostrůvek? Teda ostrůvek, ale jdeš na něj vlastně strom. Tak a máme tu další moře, no? Se mi moc nelíbí. Ne moc, ale to se mi vůbec nelíbí, tyjo. Furt mám dneska jenom moře. Kam jdu, tam je moře. Zvláštní. Tyjo. Do těch squidů tady zase, ach jo, kaš. Hodně jich je. Ale se to buguje. Tady máme 26 minut. A jsme 30 000 boků od spawnu. Zhruba 33, 34, no. Trošku se vykoupat zase. A letíme dál. První dá, nebo jenom ostrov. Ostrov. Jenom ostrov. Nebo ne? Pamatuju, že možná ne. Je to jenom ostrov, sakra. Ale tak, celkem velký. A je tak velký, jako spíš dlouhý. A ty to tam úplně uřízují. Ty kráso. Úplně taková čára, ne? No. To je taková čára prostě rovná. Tak kdyby to bylo, to je, kdyby to bylo úplně vygenerovaný normálně. Není jak napadlo, to jako jsem přijet, v tomhle si udělat vstup dolů do podzemí, aby jde v podzemí pod tím ostrovem a pod tím mořem, hej, to je bylo drsný. A jenom prostě tady v té čáře si udělat vstup. To je bylo drsný. A myslím si, že by to i dobře vypadalo. Tak, 30 000 jsme překonali, no, tak uvidíme. Květe, já musím docela přemýšlet, tyho. Myslím, jsme se vydali dobrým směrem. Něco tady jsme taky našli. Tady je taky jenom ostrov. Ano, jenom ostrov. Byl by to dobrý, takovýhle ostrov, ale něm třeba malou vesničku. To je bylo dobrý, si myslím. Ta je čára? No, ale je taková. Tam ta byla mnohem výraznější. Ach jo, já už si pevninu, ale velkou pevninu, prosím. Velkou pevninu mi tady vygeneruj, prosím. Ta hudba už nám taky dneska hrálo. Tak pojď. Už někam chci doletět, ať jsme tam už. A
docela zajímavě. Ovce. Hodně ovcí. Načítám si na vlečanky, dobré. Už se načítám. No, zábatnul se zase na moře. Ten ostrov, to je tam v té dálce, a vlastně. Tak. Tak. Případně ještě tak. Dobré. Ten ostrov tam v té dálce vypadá pěkně. A já se zase hodím, táhnu se. Mraky, moře, skvidi. Je to furt stejný. Já už chci najít něco. Savana? Nebo savana, tady to asi. Beach, Badlands. Badlands. Ty to uhlí tam na tom. Tak to je dobrý. No, aspoň, jo, je to uhlí. To taky vypadá dobře ten kontrast, tady ten. Badlands. Jaká špatná země, nebo Wasteland, no, to je zase ten Wasteland. Kde jsme posledně našli tu vesnici. Book? Strange book. Ne, já to nestih pomoc. Zmizel. To je tak malý domečky tady to. Teoreticky šlo, vy se to zabydlete, je to prázdný, je to dobrý, nebo to je vyplněný? No, to je vyplněný. Teoreticky se v tom dalo zabydlet, takový malý domeček, jak když někdo může bydlet ve velký houbě. Tak proč by se hrál bydlet tady v tom, no? Wasteland. Moc se mi dá na líbí, jako hlína a štěrk. Ach, a černý pod tím. Nějaký černý bloky tady, co to je za vůbec za bloky? To je. A já jsem měl tak možná nějaký jezírko, ne. Koblet bazalt. Nevím, co je bazalt. Co je tohle to za blok? To je taky něco, co jsme ještě neviděli, ne? Koblet gabro. Gabro diorit. Či to vypadá, že tady někdy prostě takhle voda nakletíc. A že to vysklo. No, ono si mám reprezentovat nějaký vyschlý. Co je tady to? Bojí mě z toho čistého žlutýho. Oranžovýho. Skrup. Nevím, jestli s ním chceme jít, ale aspoň, že už máme teda tu pevninu, no, jsem rád. Ale taky to mohl být nějaký jiný bájem, z tohle oranžovýho mě fakt bolí oči. Savana. Protože je savana klasická. Když je tam jiný blok pod tím, ale je to normální savana bájem. Kdyby by tu mohla být vesnice, co? Savana. Huh. No. Pustí. Co je tady tam? Další mesa biom? To už dneska druhej. Kaš? No takže jo, další mesa biom. Války nevypadá, že je nějakej velký. No i když, tam pokračuje dozadu. Uvidíme, no, ale říkám, to už je dneska druhý, jo. Někdo nemůže půl roku najít jeden sabájom, jo. A já mám dva za jedno video, za nějakých 20 minut jsem našel dva sabájom. No víš, je pravda, že tam ten boj na 26 tisících a tady ten na 32, takže jako. Ale i tak. I tak. Co je tady to? Jeskyně. A vede někam úplně do hloubky.
A tady máte železo, uhlí, tyjo. A máte stromy. Hej, fakt tady na tom založit nějakou sérii. Mě to totiž teďka nápad hodně rozprtá hlavou, tyjo. Tyjo, by bylo dobrý možná. Kaktus. Kaktus. Slepice. Co jsi říkal, tu tam běhá, má tady slepice. Já tě vysvobodím si, poběž. Jsi volná, utíkej, tvoje kamarádka je volná. Utíkej, slípko, zachraň se. Já tam za chvilku ty dosti zase vrátím. Běž. Běž. No, a zůstaň. Ještě tady vrátíme ten list, dobré. Oak. Praktický oak leaves. No. Další wasteland. Buď to jedno ohromný, nebo ty jich tady jsou tři takhle těsně vedle sebe. Nevím, co by bylo jiný. Blbší. Jedna bábu se mi fakt jako nelíbí to jako. Jako je jasný, tam má asi svý opodstatnění, že tady všechny bájmy nemůžou být hrát všema barvama, ale jako prostě i tak. Desert. Archipelago. Jsme si měli uspávnu tady ten biom. To je drsný. Víte? Já říkám, to je drsný. Uuu, tady to úplně zeď sandstoneová ústí. Vesnice. Z čeho to je? Co to je? Nevím. Bazalt bricks. A cobalt bazalt. Mám to zvonu bávám, co ještě za ten šedivý matroš. No, pojď. Ne, tak, a chci to jít se souřadnicem, ale že... Tak, dobré. Chci... O, jak je to úplně... Tyhle. Jak je to úplně v tom zaseklý, ne? A kdybych to odboural, tak to zase petu studnu. Tak chci. Hele, ko... Knihovník. Co děje, jestli tady bez ničení nezabíjí. Cobalt Hulksters, no, hustý. Ale je tady kovárna. Co jim přehlíd. Proč to je takový dvoubarevný? Můžete mi tady říct, proč to je takový dvoubarevný? Asi ne, co ale. Jo, on to mají slepy. No, aspoň ten meč. A to železo by se tady dalo odsaď vyčurovat. Kde jsem tady? A jako ten černý... Z tohohle se mi asi nejvíc líbí ty briky z toho. A jak se mi ten matroš moc nelíbí, ten nějaký bazalt. Ale to dostáhá lesnice, mají tady dolů. Tohle bude drsný, tohle bude hodně drsný, tady ho, tady to je hodně. Padá. A už dopad. Tady by se dobře stavěla přehrada, ty krásy, tady to... No, prostě vybourat, no. Tady by se dobře postavila přehrada, tady v tom to vypadá dobře. Jak je to chvilku zavřený. No, ty jo. Co já přemýšlím, jako. To je taky nějaká hudba, ale tohle nám ještě dneska nehrála. Tady do toho dílu. Xeric Shrublen. Tak jsme dneska taky měli. No. Ne, jenom mi zastaví ten biom, ten wasteland, ach jo. Já jsem už spal. Na dnešek jsem další mesa biom, to už je třetí. A tenhle je hodně blízko, ty krásy, tenhle nějakých, kolik to může být? 1000 bloků maximálně od toho minulýho. A tenhle je velký. Tenhle je velký jako. Tam ty dva předchozí ty byly takový docela mrňavý, ale tenhle je koukám docela velký. Tamhle vede, tamhle vede. Ta řeka tady tam má dobře. Savana. Tady ještě pokračujeme s savanou, když tamhle to vypadá, že bude prostě končit. Počkat. Ty vám se vracím. Viděl se normálně vracím. Jak se mi to povedlo. Počkejte, jak to se tam vracím ty vesnici, že tady to se teďka vlastně vypadlo, že tady přesto jsem letěl, jak to tady končí. Tady jsem vlastně přiletěl tady odce, že x ko mě musí stoupat, a on mě nekleslo. No tak ty vám se vracím od té vesnice, jsem se začal vracet. To jsem narazil na tu vesnici. Já jsem určitě blbě šel, protože mě rozmátla ta kovárna, sakra.
Že to není třetí mesa biom, to je pořád ten druhý, který jsme našli. Já jsem si říkal, že má nějaký souřadnice blízko. Když jsem zhruba věděl, že na ten byl nějak kolem 32 tisíc, tak jsem si říkal, tyhle, to je ten raky. Kdo jsem se tu vzal zase? Ten wasteland. No jo, takže se vracíme zpátky a musíme na druhou stranu od té vesnice. No, tak to je pěkný teda. Ještě jsme se dalo všemi na kapitu, jsme neuvidíte třeba 10 tisíc bloků, to něco máš to. Ještě jsem zase na 20 tisících. A v toho licenci asi všechno, když jsem potkal nějaký známý kraj. Víte, že se tady vracíme, ne? Za chvilku se nám měla otevřít ta vesnice, tady je ta poušť. Si za chvilku měla být vidět vesnice. Jasně, tady bude, tady je ta vesnice. Já jsem tady po mém odpočil, ne? Já jsem šel z té kovárny blbě, já jsem šel na druhou stranu, že jo. Zvoněl i tady tady. Tak jo, takže tady teďka jdeme správným směrem už. Chtěl to najít vesnici, já měla dobrý dřevo zatím. Dřevo z toho těch stromů se mi hrozně líbí. No. A on dokonce zrovna vidět, bude nějaký jeskyně vidět. Co tady to je úplně dlouhý, ne? A jak je to úplně rovný, ty kráso. To je prostě jako je dlouhý rovný úsek, ne jenom prostě dva bloky. Ústí. A co je to tady toto je? Kar. To jsme ještě též neviděli. Krávy, chytnete. Už tady už vlastně hoří ty krávce. No, to je jedno. No, za chvilku tady z těch čanků odejdu. Odečtou se, takže zase to. Tak chtěl bych vidět ten Pine Forest. Takže za chvilku to zase přestane hořet, uvidíte. Hustý, tyjo, tady je zase Pine Forest. Teď jich je nějak hodně, mně přijde.
A dobrý, nevracím se. A tady padlo jako to prase na tom vršku toho stromu. Aha, už se odbuklo. Se dolů asi ne, co? Hodně prasat tu je. Tady hodně prasat teda. Pine Forest, tady to je... Též Pine Forest, akorát ty stromy jsou trošku nižší. A tohle to je? Tu tady se zabydlet. Tady na tom si postaví barák a tady kolem těch stromů. To bylo dobrý, to bylo hodně dobrý lidi. Tak jo. Tady je ještě, nebo to je furt na ten samý, musím si hlavně podívat. Aha, to bude jeden na ten samý, protože tam se to pohledně týká ještě dohromady ty stromy, jasně. To je jeden na ten samý. No tak tenhle tam byl hodně velký, tenhle Pine Forest, to záhadu se musí nechat. Tam byl hodně velký. Krajně trošku vadí tady ty bugy v těch mrakách, co jsou. Když tam nejsou, ale když se pám, tak tam jsou ty čárečky mrňavý. Je docela vadí. Počkej, já se podívám, kolik mu natočí, no. Kaš. 45 minut, takže ještě chvilku. Co tam bylo, je? Tam něco svítí, tam se jdu podívat. Letíme dál, to byla dobře, ale takhle. Věřím, že k tomu hledáce dálky přijde, tak jako to bylo pěkný. Víš to, jít přes to, to bylo prostě šílený, to bylo prostě čupra. A pak to hořelo. Ale pak to v prerelease 2 opravili, takže...
Jo, říkám, to je jako v podstatě, já jsem slyšel ten screen. 54, jo. Když v podstatě říkám, to je jak, prostě jak jedna desítky, tady to se dalo říct. Docela taková dobrá náhoda, co? 1,70 a 1,10. Jo, kdyby mě nedělali 2 roky, mezi jejich vydáním, tak jako... Taková kupole, ty krása, to si vyskvínu, počkejte, ty vole. Taká kupole úplně, hej. Tady to někdo postavil, tohleto, wow. A tady to je zase úplně naopak rovný, hej. No přestane mě to asi překvapovat, tenhle ten mod, a co se dá vygenerovat v něm. No pomocí něj. Tak jo. No tak já teď uvidím, teď zatím bavíme to asi ukončím, že teďka aktuálně tam máme na stopkách 51 minut a 37 vteřin, takže tady zatím to asi ukončíme, teď vypadá na Birch Forest, ne, to je jenom takový drtek. Sandstone Canyons. Vás bude noc? Nebude. Tak jo. Co se tady generujou? Biom. Jak se jmenuje? Strublands. Jasně, to už jsme viděli. No, jako... Osobně musím říct, že to tady asi ukončím. Tak jako nad tím Strublands. Asi jo. Tak pojď. Tak jo, děkuji, já to dám pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte o ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, dneska to bylo úplně v pohodě, skoro žádný lagy, až na občas, že mi asi 2x nebo 3x spadly FPSka pod 15, tak to bylo úplně v pohodě, ale říkám, dneska jsme urazili zase docela velký kus nějakých, možná 10-11 tisíc bloků, když teďka koukám na ty souřadnice, co jsme urazili, no. Čili to dneska bylo úplně v pohodě a já se vám teda pravděpodobně kloučím, ještě jednou vám děkuju za skinutí a zase někdy ahoj.